Na rozhovor po zápase přední kopaní na Vršovice jsme si pozvali legendu hostujícího klubu a dneska trenéra Míru Tomajdase. Míro, vy jste překvapivým vítězem tohle zápasu, kdy si z půdy lídra vezete 3 body za vítězství 2-1. Takže poprosíme o krátké hodnocení v první řadě. No, tak já si myslím, že vám asi ublížil terén, protože asi kdyby byl lepší terén, tak jsme asi tady neměli, protože máte přeci jenom ty kluky fotbalovější a to, ale první půli si myslím, že jste si zasloužili vy vyhrát, druhou půli my, takže remízový zápas, ale my jsme měli větší štěstí. No. Ty jsi tam poslal náhradníka, který rozhodl utkání, posílal jsi ho tam s tím cílem, nebo si mu dával jiný úkoly? Ale tak Dana já znám hrozně dlouho, protože já jsem ho trénoval jakoby v dorostu a to je to hrozně primový kluk, ale teď moc nechodil, tím pádem tu šanci nedostal od začátku, ale vlastně poslední přípravný utkání taky dal 2 góly, trefil se, ale že bych věřil tomu, že to takhle zvládne, no tak, ale vypadá to hezky. Ty jsi zkušený hráč, přece jenom máš mladý mužstvo, na Kopaninu jste přijeli z pozice 12. týmu tabulky a dostali jste gól v první půli. Co jsi v tu chvíli, co ti prolítlo hlavou? Tak já, když jsme sem jeli, tak samozřejmě jsem si říkal, my tu nemáme co ztratit, protože my musíme vyhrávat asi s jinýma mančaftama, ale zase jsem si říkal, že poslední dobou tady docela nestrácíme body nebo to, takže by tady nějaká šance mohla být a hlavně poslední 2 kola mi ukázali, když jsem přišel k tomu mančaftu, že umíme i otočit, protože jsme v Chlupicích otočili vlastně utkání, takže jsem si říkal, ještě to není tak hrozný, ale nesmíme dostat na 2-0, to už by asi kluci si myslím neudělali. No. Na stoperu nesmrtelný Šimrák, jak dlouho ještě bude hrát? No tak od předsedy má nařízeno, až mu to on povolí, ale tak já mu říkám, že musí vydržet minimálně jak já, tak ještě 2-3 roky by mohl, ale nevím, no tak on má těžký to zaměstnání, to se blbě s tímto zahradnictví přeci jenom. Teď teda musím říct, že jeho docházka je 90%, protože si beru jakoby takovou tu evidenci, tak 90% a je jeden z nejlepších, takže zatím to jde, teď záleží, jak až začne pořádně dělat, tak jestli to bude stíhat. No. Vršovice dneska 3 body, to znamená 12. místo, po podzimu začínáte stoupat vzhůru. Jak důležitý vítězství dneska z tohohle pohledu? Asi důležitý, pro nás bude prvních 5 kol důležitý udělat co nejvíc bodů, aby jsme se odpoutali od toho spodku a pak bychom mohli hrát v klidu. Tak nějak jsou to mladí kluci, takže by fotbalově si myslím, že tam jsou jakoby nejsou špatně jakoby fotbalově na tom, ale říkám, psychicky jsme asi byli dole, teď bychom se tímhle mohli zvednout, že přeci jenom jsme utekli tomu spodku, když ty Střešovice remizovali, tím pádem máme na předposledního 10 bodů, což je eventuálně trošilinku, pokud samozřejmě nebudeme mít tu sérii, co jsme měli na podzim, že jsme 8 kol nevyhráli, že jo, tak to v tu ránu je 10 bodů pryč, ale mohlo by být klid. No. Vytáhli Žolíka, Míru Tomajdase pro to, aby po výborných sezónách a týhletý špatný opět vrátil Vršovice na vršek přeboru tam, kde byly poslední sezony. To nevím, jestli vytáhli Žolíka, ale zkrátka po minulým trenérovi kluci nechodili na trénink, já teda si zatím nemůžu stěžovat. Samozřejmě, mohlo by to být lepší, ale zatím chodí kluci a hlavně při tom tréninku makají. Jo. Tím pádem, tam já vidím změnu, já jsem tam na těch tréninkách byl, že jo, za pana Dubovčíka, ale tam byla taková nechuť, no nevím proč, jako pak jsem si přečetl, že to třeba bylo i kvůli mě, ale já jsem se na ten post určitě nehrnul a v těch Vršovicích jsem od malička, takže já jako jsem si dělal Bčko a dorost, takže to, ale teď to šlape a jsem rád, no pro mě je to první štace u chlapů, takže jsem na to taky zvědavý, jak to dlouho vydrží. Míro, děkujem, ať se Vršovicím daří, dneska nás to bolí ty body, ale držíme vám palce do dalších kol. Jo, tak já moc krát děkuju a vám taky držím, ať to ukopete, to první místo.